V Domě u Špuláků na Velkém náměstí byly zahájeny přípravy oslav 800. výročí města Hradce Králové, které si připomeneme v roce 2025. Jedním z prvních kroků bylo slavnostní jmenování členů čestného výboru příprav této události, mezi kterými je samozřejmě současný, ale také předchozí hradečtí primátoři města, hejtmani Královéhradeckého kraje a další významné osobnosti města z kulturní a duchovní oblasti. Samozřejmě v proběhlé diskusi padla celá řada nápadů, jak by oslavy 800. výročí první zmínky o našem městě asi měly vypadat, jak by měly probíhat. Shodli jsme se na tom, že celý rok 2025 bude tomuto výročí věnován a předpokládáme, že se do toho zapojí naše kulturní instituce, sportovní instituce, samozřejmě školy, vysoké školy. Předpokládáme, že k poctě tohoto výročí budou pořádány vědecké konference a podobně. Takže věřím tomu, že se podaří vytvořit takový program oslav, který se zalíbí každému a hradečáci na něj budou dlouho vzpomínat. První potkání přineslo řadu inspirativních podnětů. Jedno takovým tím bodem by bylo vlastně v zasedání vlády a s hlavou státu zde, by se zdůraznila taky, bych řekl, úloha Hradce Králová. Druhá taková skutečnost, byli jsme vždycky městem škol, to souviselo i s tou církevní správou, čili máme tady školství od základních až po univerzitu, čili jak si ten vývoj jde tímto městem. Dalším momentem bylo to taky město armády. Takže to by se mělo jako připomenout, protože hradecké letiště patřilo mezi tři první letiště v republice. Další je tady církevní správa, to jsou svatodušní svátky, pak tu máme jako klasické, bych řekl, zdravotnictví, které hraje obrovskou roli a také tady žili tedy i výrazné osobnosti z tehdejší monarchie, které se rozhodovaly o zdravotnictví. Oslavy by se měly dotknout všech oblastí veřejného života. Já bych byl rád, kdyby se vymyslel nějaký systém, který by zapojil více obyvatelstva, více lidí z města. Kdyby se třeba vytvořila nějaká platforma pro třeba pro spolky jednotlivé, že by třeba mezi sebou soutěžili nebo třeba městské části nějakým způsobem, aby to prostě dostal, aby to nebyly jenom akce, které naservíruje někdo. Tady máte oslavy, ale aby se vytvořila platforma pro to, to je naše město, my tady žijeme, je to 800 let. Tohle bych já v tom preferoval. Programové schéma oslav bude vznikat postupně. Oslavy se uskuteční v roce 2025, tedy 800 let od doby, kdy Přemysl Otakar I. vydal listinu, která zdejším obyvatelům potvrzuje darování osady Vestce. V této listině je Gradec, dnešní Hradec Králové, prvně označen jako město.